Tak hezký den a vítám vás na iMagazínu. Žhavá světová novinka je tady. Je to Sphero Star Wars edice BB-8 malý droid, který vypadá jako droid z nových Star Wars, který přijdou do kin na podzim tohohle roku a který slibuje, že se s ním užijete hodně legrace. Ovládá se telefonem a my ho tu máme právě teď a půjdeme si ho rozbalit. Takže se podíváme, co všechno donesete a co všechno můžete zakoupit v každém e-stylu. Tak. A to je ono. Dole je magnetický indukční nabíjecí stojánek. Vzadu má micro USB, kterým do něj přivedete napájení a pak slouží pro nabíjení celého droida. Takže stojánek. Co tu máme dál? Samotné tělo droida. V podstatě je to sféro koule, kterou znáte už dřív a podávala se dřív, akorát s potiskem droida ze Star Wars. Tělíčko umístíte do základny, kde se vám bude krásně nabíjet. Poslední částí je hlavička. Hlavička robotka s anténkama. Ze spodu má kolečka, kterými jezdí hlavička po tělíčku. Všimněte si, že nejsou nějak pevně umístěny. Drží se magnetkama. A jen co najdu správně, kde je magnetka, tady je magnetka. Tak. A takhle celý droidík vypadá. Sedí ve své kolíbce, víte, že je to magnetický, takže to trochu drží. Ovládá se telefonem. Takže my jedeme teďka nabít a v některém dalším videu, v některém z dalších dnů, si ukážeme, co všechno umí. Thank you.